Čau čau, já vás vítám u dalšího videa na kanálu Pecet a nebudeme to zdržovat, jdeme rovnou na to. Tak tady se nám, přátelé, už začíná rýsovat nový výběh. Vidíte zase klasický Fauna Box nebo Critter Keeper, chcete-li. Ale tady v té krabice je hlavní hvězda dnešního videa. Tadadá. Já vám ji dám takhle na světlo, ať něco vidíte, což samozřejmě nevidíte, protože je pořád v krabičce. Ale tohle to je můj nový úlovek a je to dospělá samička druhu Harpactera pulchripes a jsem s ní naprosto nadšený, protože je to jeden z mých vůbec nejoblíbenějších druhů a já sice mám prcka, ale v této velikosti vypadá opravdu majestátně, takže si ji odložíme někam bokem, já připravím tenhle ten výběh a pak se pokusíme jí přestěhovat. Doufám, že všechno bude v klidu, jsem téměř přesvědčený, že to nepůjde v klidu, rozhodně ne s mýma šmatlavýma rukama a nervama, nicméně udělat se to musí. A v těch zrychlených záběrech byste mohli vidět, že jsem tam přidal trochu hlíny, zatím ne moc, ale ještě to není hotový. S tím, že ty tečky, které tam vidíte, to je vermikulit, který pomáhá držet vlhkost, takže kdybych potřeboval zvýšit v tomhle terárku vlhkost, tak tahle ta látka nebo tenhle ten substrát s tím pomůže. Každopádně, já si to tady takhle vezmu a připravil jsem si tady takovouhle kůru a ještě úplně nemám vymyšleno, co s tím chci udělat, ale myslel jsem, že bychom ji tam zapustili nějakým takovýmhle způsobem. Jo, ono zatím to nevypadá moc prakticky, ale já zkusím dát nějakou hlínu ještě sem. Tady uděláme takový jako vrch a tady zkusím nechat trochu místa a doufám, že přesvědčím pavouka, aby se tady pod tu kůru zahrabal. Samozřejmě udělá si to, jak potřebuje, s tím nic neuděláme, ale proč to neskusit? No a pokud se podíváte teď, tak tohle je finální výsledek, já vám to ukážu. Substrátu je tam poměrně dost a ještě se na to mrknem z té druhé strany. Jo, a tady já si představuju, že by si mohla udělat nějakou jeskyni. Vidím to docela jako pravděpodobný, ale tak víme svoje, pavouci si to vždycky udělají, jak chtějí. Navíc Harpactery pulchripes docela poměrně dost zasíťovávají, tak uvidíme, třeba tady v tom místě, kde to bude fakt blízko stropu, tak ani nebude zalízat pod to, udělá si nějakou komoru tady. A necháme to na ní, ale teď je tady ta horší část, takže já odstřihnu lepenku, zbavíme se kapesníků, no a koukneme se, co vymyslíme a jakou má tahle ta samička náladu. Tohle je zase moje méně oblíbená část videa, ale tady jsou potenciálně na řadě nějaký zajímavosti, jako že budu tady honit pavouka po regálech a podobně. Zatím jako se ta samička projevovala víc než klidně, nicméně tady u těch ostřejších druhů, což tenhle druh rozhodně je, a samozřejmě je taky toxicky poměrně významný, se člověk nesmí nechat ošálit a musí dávat pořád bacha, nebo aspoň já to tak vidím, někdo to třeba vidí trochu jinak, ale já si rozhodně bacha dávat budu. Tak, jak jsme na tom po vytažení prvního kapesníku, stále stejně, krasavice vypadá naprosto klidně. Tak zkusíme druhý kapesník, který je jí blíž, takže by jí to mohlo potenciálně i víc vadit. A to ještě nebyl její konečný kapesník. Vidíte, že se ho drží. Tak, a tím máme zbavený tohleto pavouka v téhle krabičce kapesníků a můžeme se na ní možná trošku líp podívat. A přísám, že tohle není smrtelná póza, jo, ale ten pavouk je extrémně vyděšený samozřejmě tím, co se děje. Nicméně tamhle ten výběh pro ní bude rozhodně lepší než tahle ta krabička. A
i když to neocení krasavice třeba teďka, rozhodně to ocení za pár dní, až si tady zvykne. Máme všechno připravené a já jsem si samozřejmě pořídil ketchup, který je vhodný na moji šikovnost, takže asi tak pětkrát větší, než potřebuje kterýkoliv jiný chovatel, ale akorát pro mě, i tak si nejsem jistý, že bych ji chytil, kdyby zdrhala, ale aspoň budu mít šanci. Tak, já využiju situace, že jsem to odevřel. Sorry, že jsem vám blokoval výhled. A podíváme se na ní a vidíte, že ty nohy jsou naprosto nádherný. Já bych ji samozřejmě rád viděl trošku roztaženější, ale opravdu jsem trošku ztratil jistotu, že bych byl... Víte, slyším nějaký cvakání? Nevím, co to bylo, myslím, že stimulovala makuláta, jestli je toho schopná, protože jsem slyšel nějaký takový lehký cvakání a zároveň teda jsem viděl, jak se tam pohybuje makuláta. No já přemýšlím, jak tohle to nejlíp udělat. Někdo mi prostě říkal jako vyklopit, jo, ale... třeba to bude. Ha! Že by to bylo takhle jednoduchý až... No možná to tak jednoduchý ve skutečnosti opravdu bude. Samozřejmě teď zvednout. Tohle by mohlo být horší. A já nechci moc riskovat, ale teď vidíte opravdu to, jak je ten pavouk nádherný. A proč se mi teda takovým způsobem líbí, jak se mi líbí. Přísám, že teď si vystřelí do hajzlu, tak se podseru strachy, protože teď je naprosto klidná. A vypadá to, že se nechce ani pohnout a kdyby se třeba rozeběhla směrem sem dolů na mě, tak by to byl fakt konec. Tak, teď se už pohnula. Já vám zkusím ještě na ní ukázat nějaký detail. Ať ji vidíte líp. A pak si ji zavřem. Možná si ji zavřem i dřív, protože to vypadá, že začíná být opravdu aktivní. Já už mám víčko v ruce radši, ale jo, tohle je prostě to, co se mi na tom hobby líbí. Vidím, že pavouk jde směrem sem a myslím si, že to je poslední chvíli, kdy se s ním vidíte a vrhnem se na další věci, které já mám připravený pro tenhle díl. No, naprostá nádhera. Řekněte sami. Tady v mezipauze bych ještě jednou rád fakt vyjádřil to, jak hrozně se mi ta harpaktyra líbí. Já bych dokonce řekl, že je to jeden z vzhledově pro mě nejoblíbenějších pavouků a jsem vážně rád, že je mám, takže za tohle díky Radkovi Burdovi. Myslím si, že můžeme jít rovnou na další věc. Vidíte, že jsem tam dal docela hluboký substrát, který je do svahu. A tady jsem naznačil takovou jeskyni, takže doufám, že tam si pavouk začne dělat noru. A pavouk, který tam půjde, je teda moje samička druhu Ceratogyrus Darlingy. To by neměl být problém přestěhovat. Už jsem vás nezdržoval tím, že bych ukazoval, jak dávám do toho boxu tu hlínu. To už jsme dneska jednou viděli. Takže já tam mrsknu jenom nějaký vermiklid, jenom ať to dostane nějakou texturu. Jo, takhle u norovýho pavouka není potřeba vymýšlet nic fancy. Jinak když se koukám, tak ten substrát, je to čerstvá hlína nově koupená, tak je možná poměrně dost vlhký na tohle pavouka, ale v podmínkách, který tady mám já, tak to brzo doskne. A tohle to už je ta krasavice. To mě nádherný pavouk, když je, co se týče toxicky významných druhů, takový běžnější, ani ne moc drahý. Tak vidíte, že práce, kterou udělala na tomhle boxíku, je super, ale ta díra, co si vykopala, je mělčí než to, co bude mít tady. Takže myslím, že jí to jenom prospěje, tak jsem to nečistil poměrně dlouhou dobu tohle, vlastně nikdy. Takže jí přestěhujeme, ať má něco normálnějšího a ať mám ty pavouky sjednocený v jednom druhu těch krabic, boxů, než se dostanu k tomu, abych udělal skleněný terárka. No, já přemýšlím nějakým způsobem k tomu přistupovat. Já asi budu potřebovat ketchup, já nevěřím tomu, že by byla tak klidná, abych ji jakoby převedl z jednoho boxu do druhého, takže seženu něco, do čeho ji můžeme chytit. Myslím si, když o tom tak přemýšlím, že tohle nebude úplně jednoduchý, protože mě je jasný, že jakmile ji přiklopím, tak se pokusí schovat podle mě dolů.
Jako zatím to vypadá, že je klidná, ale tudy by může 100% vylézt, takže když o tom přemýšlím, tak možná zas tak jako skvělý nápad tenhle ten konkrétní ketchup není. Teoreticky, co se stane, když vezmu tuhle kůru? Tím bychom si jako udělali nějaký prostor. Promiň holka, vím, že tohle se ti teda rozhodně nelíbí, ale musím to nějak dát dohromady. Tady je to pospojovaný tou pavučinou jak blázen. Pavouk zatím jako v uvozovkách v klidu. Hele, už se začíná hýbat. To vypadá, že ona má člověče dokonce možná hlad. Já přemýšlím, co my bychom s ní mohli udělat. Nevíte, jak jsou cerati gorilové rychlí? Já vůbec, takže nemám ponětí, jestli tenhle pavouk umí prostě vylítnout a zmizet ve vteřině, a nebo jak se to chová, ale já zkusím najít nějaký vhodnější ketchup, kterým bychom si ji třeba přenesli vedle. Nevím, jak moc je tohle vhodnější, ale mám takovou jako určitou představu, co bych chtěl udělat. Tak pojď. Třeba si tam zaleze sama. Tak co něco? Třeba takovýhleho. Tohle vypadá, že jsem to docela dal, ne? Co? Vypadá to, že pavouka máme. To byla ta složitější část. Já si ho položím vedle, to máte mimo záběr a už si ho jenom vypustíme do novýho. Tak, už nám jde. Tady vidíte nohy. Já si připravím, když vám to bude trošičku stínit, velký víčko. Už skoro vypadá, že to máme, ale holka jako neleze zrovna tam, kam bych chtěl. Když se podíváte, tak nám vylezla ven, ale máme tam stále ten plastík. Tak, já nevím, jestli jste to viděli, jestli to mám na kameře. Každopádně ale teď byla pěkně naštvaná. Dostal jsem to ven, ani jsem to netočil, protože na to nebylo nic zajímavého, jenom jsem zvednul víčko a teda vytáhl jsem to, ta se drží tady na stropě. Když tam ty pavouky dám, tak mají tendenci vždycky lézt tom critter keeperu nahoru, protože cítí, že tady odsud jde vzduch a chtějí zdrhnout. Nicméně brzo se usídlí a já jsem s tímhletím stěhováním spokojený. Nešlo to zrovna dvakrát hladce, ale máme to hotový a zase to v dlouhou dobu nemusím dělat, než přijdou teda nějaký hezčí klasický terárka, v kterých už budu ty pavouky mít navždycky. Tak jo, já vám děkuju, že jste sledovali tohleto video, mělo teda dvě části, Harpaktera a potom Ceratogyrus. Ta Harpaktera byla pěkně vidět, s tím Ceratogyrem jsem trošičku zápasil, byl nervóznější, než jsem čekal, dokonce mi tam jednou vylít po pinzetě. Nicméně, to je to, co vždycky říkám, dávat bacha a nevyplatí se na takovýhle pavouky šáhat rukama, protože to, co se stane pinzetě, může se stát i vaší ruce a to vážně nechcete. Každopádně vám děkuju za to, že jste se dodívali až sem. Víte, že máme vlastní Discord, kde kecáme s podobně naladěnýma lidma o zvířatech. Odkaz najdete dole v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte si odběr. A nebo pokud mě chcete podpořit, nakupte na našem internetovém obchodě www.pecvět.cz. Ještě bych mohl zmínit, že příští týden mi přijede sada dalších nových pavouků a řekl bych velmi zajímavých. Ale to se musíte nechat překvapit a my se uvidíme tím pádem u dalšího videa. Tak jo, čau čau.